Ahoj, zdravím všichni sběratele, přeju vám krásný štědrý den a vítejte na kanál Absolut Card Collector a vítejte u našeho tradičního vánočního goldbreaku, do kterého jsem tento rok vybral Upper Deck Stager 2021-2022. Myslím si, že je to takový lepší box. Samozřejmě goldbreak je groovbreak pro všechny naše gold uživatele a prosím si se snažím vybrat trošku lepší box, který vždycky zveřejním break. Dobrý večer, takže dáme si našich 8 prémiových karet, všem hodně štěstí. Krapatý balíček. Jdeme se podívat, co je jeho obsahem. První kartu a tou je Tim Stützle, řadová karta pro Otavu. Druhá řadová karta je hodně příjemná a to je Dominik Hašek pro Buffalo. Když jsme měli nováčka a to pro mě Superman pro Philadelphia Kim York 399. První parálka a dokonce hned Photo Variation pro Toronto, John Tavares, 29,66. Druhá zelená parálka je Rookie z Montrealu, trošku jiné než bychom chtěli, ale jestli Jelonen hraje. Takže 140 ze 149. Tady máme červený portrét, hezký, gratulace Tampě. Andrej Vasilevský, 11 z 25. Vytáhnu teda kartu ze spod. A to je Sidney Crosby na Gravitas pro Pittsburgh. A za tímhle parádním Vasilevským se ukrývá podpis. Vypadá to na update. Protižís. A je to prodala stají Delandrea. 24 ze 49. Malinko slabší podpis, ale ne úplně hrozný. To vlastně v Stager 2021 update Ty Delandra, tam by se nám líbil z Dallasu někdo jiný, jsou to jo, Jason Robertson nebo Jake Ettinger, ale Ty Delandra také hraje. Tady si myslím, že si největším je tam tahle krasavice Andrej Vasilevský. Takže to byl rychlej vánoční break. Nekonal se nějaký úplně mega hit, ale i tak si myslím, máme vlastně 8 týmů, pokud vidím správně, takže na 8 z vás se dostala fajn karta. Na ty další se bohužel nedostalo, ale to uvidíme už v lednu. Jestli se vám podaří získat tým v breaku a případně nějaké karty. My si dáme soutěž, která ještě teda trvá do konce roku. A to je soutěž o Box a projekt Premier 21-22. A získat ji můžete za to, že budete odběratelem našeho kanálu a odpovíte na následující otázku. Já se budu těšit na vaše odpovědi a doufám, že si pořádně užijete svátky. Já ještě přemýšlím, jestli vůbec budu dávat nějaké videa do konce roku, nebo si nachystám komplet novou sezónu a začnu to na vás chrlit tam. Takže uvidíme, jestli tohle není poslední soutěžní otázka, nebo ještě něco stihnu, rád bych ještě něco zveřejnil. Minimálně Extraliga půjde do oběhu a možná ještě nějaký showtel. Tak jo. Mějte se krásně, krásně prožijte vánoční svátky. Ahoj.